Myslíš, že víš, že jde za ním? Já vůbec netuším. Je to dobku auto, nebo ho poblil? Víš, že jde za ním? Jo, dobrý. A kam jdeš, na Bambaj? Jo, na metro. Ne, na svat, ty se jdeš ženit. Je to nějaký kyberšikana, ne? Nebo to, co dělám. No, ale tomu se dokumentujeme, jestli něco nezničí, jako ty bezpečnostní. Ty tepil. Dobrý. Ale jako, jak není schopný ani mluvit. Třeba měli pomoct. Já nevím. Koukej mi se zna... ty tepil. Sakra, to je v prdeli. Já nevím, jdem s ním, on se zabije, ne? Jo? Já nevím, já ho neznám, že? Jako takový, to je jedno, jestli toho člověka znáš, ale tak možná. Není, vole, já znám lidi, kteří to dávají boj. A on tam jde na přechod, vole, tam to něco zajede, ty vole. Máš problém, vole. Ty vole, jaký, ale chcípne člověk, kurva. Tak za ním běž, vole.